virus T. Veronica je kmen viru Progenitor, který vytvořila doktorka Alexia Ashford. Za správných podmínek umožňuje hostiteli zachovat si plné intelektuální schopnosti. Základem výzkumu T. Veronica byl objev retroviru, který existoval v genomu některých mravenčích královen. Alexia, která si spletla eusociální povahu mravenčí kolonie s naprostým zbožňováním své královny, jí přirovnala ke své vlastní megalomanské osobnosti. Začala uvažovat o možnosti sloučit genom tohoto viru s genomem viru Progenitor a do složení viru byly přidány i rostlinné geny. První krok v testování na lidech přišel v roce 1982, kdy Alexia a Alfred nakazili virem svého otce Alexandra Ashforda. Protože nebyl předem dostatečně připraven, jako experiment selhal. Alexander byl uvězněn uvnitř antarktické základny, kde děsil pracovníky zařízení svým nelidským vrčením a vysloužil si jméno Nosferatu. Brzy po degenerativní mutaci svého otce Alexia pokřtila virus T. Veronica na počest svého dárce buněk. Brzy poté se Alexia rozhodla experimentovat sama na sobě. Aby zabránila degeneraci, které čelil Alexander, dospěla Alexia k závěru, že 15leté kryogenní koma by jí mělo umožnit přizpůsobit se viru. Albert Wesker někdy v tomto roce zachytil zvěst o existenci tohoto viru. Očekával, že se nachází někde na Alfredově základně na ostrově Rockford a proto spolu s HCF zaútočil na ostrov, což vedlo k biologickému vypuknutí té viru. Nakonec Wesker zjistil, že Alexia je ve skutečnosti na antarktické základně naživu. Správně usoudil, že virus najde právě tam. Na cestu na základnu se vydal ponorkou. Krátce po Alexiině probuzení začala experimentovat na Steveu Burnsideovi. Steve sice neměl výhodu 15letého období hibernace, ale nedlouho po mutaci se mu podařilo viru čelit, protože se mu vrátil zdravý rozum. Brzy však na následky zranění zemřel. Později Alexia využila kmen viru ve svém těle, aby během boje s Albertem Weskerem zmutovala v mocnou bytost. Sama Alexia dál zmutovala do podoby královny mravenců a byla zabita Chrisem Redfieldem pomocí experimentálního děla. Protože následnou destabilizaci a explozi jejího těla nic nepřežilo, záchytná jednotka si místo toho vzala Steveovo tělo k experimentům. Aby zapůsobila na Dereka Simonse, získala Karla Adamsová vzorek viru T. Veronica a začala s ním experimentovat v naději, že vytvoří dokonalý virus, přestože zpočátku považovala T. Veroniku za zastaralou. Odstraněním genetického kódu viru, který způsoboval náhlé mutace a jeho kombinací s částmi viru Progenitor, vyvinula Karla novou variantu viru T. Veronica s názvem T02. Na rozdíl od viru T. Veronica nezpůsoboval virus T02 u svých hostitelů mentální degeneraci, takže nebylo nutné udržovat stabilitu viru dlouhou inkubační dobou, jako v případě viru T. Veronica, nebo neustále transplantovat orgány, jako Javier u Manuely. To výrazně zvýšilo účinnost a životaschopnost viru jako biologické zbraně. Později Karla zkombinovala T02 s variantou viru G, nalezenou v těle Sherry Birkinové. Výsledný patogen, C-virus, kombinoval nejlepší prvky T. Veronica a G a přeměňoval své oběti v inteligentní a extrémně nebezpečné tvory. Jihoamerický drogový boss Javier Hidalgo nakonec přestal nakupovat BOW od společnosti Umbrella Corporation, která kvůli soudu kolem Recon City začala navyšovat ceny svých biologických zbraní. Varianta T-viru, kterou nakazil svou ženu Hildu, aby léčil její nemoc, se mu začala vracet a bohužel ji proměnil v groteskního vodního tvora. Když onemocněla jeho dcera Manuela, Wesker s ním začal obchodovat a prodal mu vzorky T. Veronica za mnohem rozumnější cenu. Javier jí virus aplikoval, zatímco hledal způsob, jak zabránit stejné degeneraci, jaká postihla Hildu. Javier později dospěl k závěru, že prostředkem proti ovládnutí těla virem je neustálá výměna infikované tkáně, dokud tělo nebude schopno virus bezpečně asimilovat. Javier tedy zařídil, aby Manuela následujících 15 let podstupovala sérii transplantací orgánů. Tímto způsobem by si zachovala kontrolu nad svým tělem a nadále žila normální život se svým otcem. Aby tento velký plán usnadnil, začal Javierův zločinecký syndikát, Svatí hadi, unášet mladé ženy v Manuelině věku, aby je využil k nucenému dárcovství orgánů. Když americký vládní agent Leon S. Kennedy a člen US Stratcomu Jack Krauser začali v regionu pátrat po výzkumníkovi Umbrelly, který Javierovi prodával biologické zbraně, objevili Manuelu. Když se nechali zavést do Javierova sídla, objevili dárce orgánů a Hildu.
Brzy poté se Javier nakazil virem spojeným s V-komplexem, aby Leona a Krausera zabil. Později si Manuela uvědomila psychologický aspekt té Veroniky. Pokud se podvolí, nebude už cítit bolest. Pokud se bude bránit, zemře jako člověk. Rozhodla se zemřít jako člověk, aby zachránila Leona a chrstla svou hořlavou krev na Javiera, dokud nakonec nezemřel. I když byla oslabená ztrátou krve, přesto přežila jako obyčejný člověk. Virus té Veronika nebyl rozšířen v širokém měřítku jako ostatní viry a paraziti v této sérii, ale zdá se, že funguje podobně jako jeho předchůdci. Tendence infikovaných jedinců projevovat ve svých mutacích členovité rysy, jako je tvrdý karapax nebo hmyzoidní končetiny. Krev hostitele té Veronika se často mění na chemickou látku, která se při kontaktu s kyslíkem samovolně vznítí, což hostiteli umožňuje použít vlastní krev jako zbraň. Stejně jako té virus má i virus té Veronika tendenci způsobovat u svých hostitelů těžkou duševní degradaci. Na rozdíl od té viru nevyžaduje úspěšné splynutí s virem té Veronika přítomnost určitých genů nebo hormonů v hostiteli. Místo toho se zdá, že stabilizujícím faktorem je rychlost, jakou si virus může v těle šířit. Aby hostitel dokonale koexistoval s virem té Veronika, musí s ním žít řadu let a umožnit viru, aby se přizpůsobil jeho tělu. Alexia Ashford toho dosáhla tím, že vstoupila do stavu kryogenní stáze, což způsobilo, že se rychlost infekce viru zpomalila, zatímco Javier Hidalgo plánoval pravidelně nahrazovat Manuelininy infikované orgány čerstvými transplantáty, čímž zpomalil šíření viru tím, že ho nutil neustále znovu infikovat její orgány. Stejně jako u mnoha jiných variant viru Progenitor jsou mutace vyvolané virem té Veronika do značné míry závislé na myšlení jeho hostitele. Pozoruhodné je, že dva lidé nakažení té Veronikou, Manuela a Steve, dokázali čelit svým mutacím a znovu získat kontrolu nad svými těly pouze silou vůle. Nenápadnějším příkladem byla Manuelinina matka Hilda, která při pohledu na Manuelu získala zpět část své lidskosti. A když si zaspívala ukolebavku, kterou jí Hilda zpívala jako dítěti, zůstala v klidu. Bohužel, když byla Manuela příliš slabá na to, aby píseň zaspívala, zrůdná osobnost nad ní opět získala kontrolu. Javier se stejně jako Alexia dokázal ovládat i ve chvíli, kdy zmutoval virem, avšak kvůli tomu, že neměl přípravu jako Alexia, téměř ztratil vědomí. Než se Javier znovu ovládl, dokázal už jen prosit Leona a Krausera, aby ho zabili. Podle záznamu v archivu V-komplexu v Dark Side Chronicles byla aktivita virů závislá také na venkovní teplotě. Mrazivé teploty Antarktidy znamenaly, že se virus nemohl tak snadno šířit a virus nemohl tak snadno infikovat své okolí. Tropické a vlhké podnebí Jižní Afriky však způsobilo, že virus dosáhl obrovských rozměrů a mohl ohrozit celý ekosystém. Tak, toto byl zatím kompletní rozbor a historie viru té Veronika. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.